Eigenlijk ja, bedoel bida. Drinken, simcha, mam taką dwuchową narą. Takže jsem řekl, že si seru a druhým mám opět nějaký konkrétně. Ale dneska se nebudu bavit o žádné sérii nebo studium. Nýbrž se podíváme na souběh jedné zajímavé herní platformě, a to GOG. A jako asi nebudu používat, vemte si popcorn a užijte si video. Děláme koupíš si hru za plachyzení a pak ji nemůžeš hrát, nemáš internet, launcher nefunguje, spadly servery, se jich frustradovaly před obrazovkou a v hlavě se ti honí jedna myšlenka. Vlastním tu hru, vlastním vůbec to, co jsem si koupil. V době, kdy většina her vyžaduje online připojení, existuje platforma, která jde úplně proti provodu. A to je GOG. Zde ale vystává otázka, proč vlastně vznikla a proč je tak nepochopený. Píše se rok 1994. V Polsku vzniká malá firma jménem CD Projekt. Tehdy ještě malá parta lidí, co překládá hry do polštiny a snaží se dostat mezi hráče. Ale postupně si začínají všímat jednoho problému. Hry nejsou tak svobodné, jak by měly být. Dříve byla každá hra na CD či DVD, ale pro spoustu hráčů to nebyla jednoduchá doba. Pěché ochrany jako Securom, SafeDisk a v neposlední řadě to největší zlo Star Wars. Prvotní myšlenka byla lidem piratit software, ale opak byl bohužel pravdou. Často totiž spíš bránili lidem, co si hru legálně pořídili, než olympiátům. Hra chtěla CD mechanice, omezoval se počet instalací na jeden počítač a někdy dokonce rozbila celý systém. V ten moment i legální hráči se obrátili k pirátství. Pirátská verze totiž často fungovala líp než originál. A taky přichází zlom. Po úspěchu plného zaklínače, kdy CD Projekt už nebyl jen malou překladatelskou firmou, si lidi z CD Projektu všimli, že čím dál tím víc lidí si stěžuje na fórech na protipirátské ochrany a tvrdí, že ničí zážitek a požitek ze hry. Sedli si proto a zamysleli se, co kdyby hry fungovaly bez omezení. Tato myšlenka
sebevědomě hodně rozproudila a tak v roce 2008 vznikla platforma jménem Good Old Games, dnes spíše známá jako GOG. Platforma, která onu myšlenku DRM Free měla prosadit a tím změnit vše. GOG funguje na velmi jednoduché myšlence. Koupíš si hru, nedostaneš licenci, nýbrž instalační exesoubor. Existuje však launcher zvaný GOG Galaxy, ale absolutně není povinný ke spuštění hry. Co to znamená pro nás jako hráče? Může hrát offline. Není totiž potřeba žádný účet ani připojení k internetu. Můžeš si ho zálohovat. To znamená, že pokud hru chceš vypálit na DVD, anebo prostě jen uchovat instalační soubor hry, můžeš nainstalovat a spustit kdykoliv a kdekoliv. Stačí jen mít instalační soubor. Dnes většina hráčů používá Steam nebo hromadu dalších služeb a ty mají své výhody. A zároveň ty drží v systému, kde je nutnost být online. Nutí mít vytvořený účet a jakmile přijdeš o účet, celá moje knihovna her je fuč. GOG jde proti provodu, necháš svobodu, nemáš internet, nevadí. Nechceš naši platformu, nemusíš. GOG dělá vše proto, aby hráč byl nezávislý a spokojený. Jakmile koupíš hru na GOG, je jedno, zda je z roku 90 nebo 2000. Víš, že kupuješ produkt, který skutečně vlastníš a bude fungovat, což například u Steamu se říct opravdu nedá. GOG není obchod, je to archiv. Zachraňuje hry, které by jinak zmizely, tituly, které už nejdou koupit. Většina starších her má na GOG opravy pro nové systémy a podpora ke nenechá ve stychu. Dělají vše proto, aby i starší tituly fungovaly bez problému a dostali se tak k dalším, klidně i mladším hráčům. Tomu se říká láska k archivaci. GOG však není perfektní. Opravdu není tak rozšířený jako Steam či Epic Store, což jde poznat hlavně na menších knihovně her, které jsou na GOGu dostupné. Mají novinek akcí a hlavně malá komunita hráčů, co GOG používá. Je to však
cena za to, že jste v tomto digitálním světě aspoň trošku svobodní. GOG není platforma, je to připomínka doby, kdy jste si koupili hru a prostě jste ji měli. Ležela vám na poličce a kdykoliv jste ji mohli otevřít, nainstalovat a hrát. A dnes možná víc než kdy jindy řešíme, co vlastně v digitálním světě vlastníme.